come to Goatland. And they've got sheep everywhere. In the whole village. On the streets. In the parks. And they keep saying stuff we have no idea what it means. Yeah. Hey there. Že mě nabírá tu břich. Hlavně nás nevyklo. Je ty domečky. Jo. Jmenuje se to tady Robin Hood's Bay. Nejkrásnější počasí na světě. Je to kouzel. Oli, že je to tady neskutečný? Úplně neskutečný. Tak a to je konec výletu do Anglie.